Pane bože, dostali jsme se do hotelu s hráči Barcelony. Ťukalo se na Suárese, otevřel. Pokecali jsme s De Jongem, tohle bylo fakt šílený. Takhle blízko se to ještě nikdy nikomu na světě nepovedlo. Tak tohle už je moc. Právě jsem byl na jednom hřišti s Messim při zápase Ligy mistrů. Oh my god. O poločas jsem potkal ještě Dembeleho, tohle bylo fakt šílený. Nejlepší den mýho života. Jo, a pokud jsi tady nový, tak klikni na odběr a nezapomeň ani na zvoneček. Protože už jsme se potkali s různýma hráčema, já jsem se potkal s Asenciem v Miláně a s Tobem v Barceloně, ty se spotkal s Pogbou, tak jsme si řekli, že to chceme posunout trochu na novou úroveň. Nejdřív to začalo tím, že bychom s nima chtěli fotku, ale to říkám, oni se stejně budou chtít vyfotit, takže to není úplně ten point. Ale co by bylo zajímavější, dostat se k ním nějak blíž, pokecat si s nima a v úplně dokonalém případě je podepsat do beta YouTube týmu. A tady začal v tu dobu naprosto šílený a téměř nereálný úkol. Dostat se k hráčům Barcelony tak blízko, jako se to ještě nikdy nikomu na světě nepovedlo. Věděli jsme, že jsou pouze dvě varianty, jak je můžeme zachytit. Buď letiště, nebo hotel. Předem jsme si teda vytipovali tři hotely, ve kterých by mohli hráči být. Zjistili jsme, jak vypadá hlavní hala, abychom věděli, jak se do daného hotelu dostat co nejjednodušším způsobem. Den předem jsme dostali info, v jakém hotelu hráči budou bydlet a začali jsme plánovat, jak se k ním můžeme dostat. Takže tohle byl plán. Mm-hmm. Vypadal celkem jako potenciálně, jako že by mohl uspět. V tu chvíli jsme si mysleli, že to je hrozně profesionální plán, který jako nemůže mít žádnou chybu. A zbývala už jenom jedna věc, odjde do Prahy. Kluci tady nejsou, ušli do obchodu, ale co je podstatný, akorát jsem dovolal s Tomášem z eSportu, se zeptá oddělení, který to tam dělají a že mi dá vědět, kde hráči by se mohli pohybovat, v kolik by mohli přeletět, v jakým by mohli být hotelu. Další point, dostali jsme se teda do Prahy, přespali jsme u kámošky a tam teďka bylo důležité, že my jsme museli všechny ty věci připravit, protože jsme neměli připravený jakože vůbec nic, ale vůbec nic. Noc tam stojí 10 000. Jo, jo, jdeme do toho. My jsme tam spali. Jedna věc, důležitá. Jestli Messi nastoupí zítra v základu, tak budu moc říct, že jsem byl na hřišti s Messim při Lize mistrů, při znělce Ligy mistrů. Na jednom hřišti s Messim. To je dobrý. To jestli je tohle dobrý. Jednou budu moc říct, nevíš co udělám, vem kladivo, rozbiju to a skočím tam do. Dobré jedno, víš, to už bude, vyhraješ ten život. To je jedno. V tom momentě, kdy se tohle stane, tak už si vyhrál život. Hele, já mám oce. A mám fly radar, kde vidíš všechny lety na světě. Všechny ty žlutý tečky jsou letadla, které teď momentálně lítají. Jsou prostě ve vzduchu po celém světě. Nemáme kde spát. A víš, kdo se? Kde si mě pamatá, jsem mu dával knížku. Doufám teda. No spíš si mě nebude pamatovat. Spíš nebude. Ahoj, hele, tady Práža. Já jsem ti dával knížku asi rok zpátky. Máš chvilku? No, hele, my jsme teďka přijeli do Prahy a nemáme kde spát, že nám odpadl spaní, tak jsem se chtěl zeptat, jestli bychom nemohli ještě s kámošem přespat u tebe. Ale dneska ne. Dneska ne, jo. Ty vole. OK. Okay, to zvládnu. Dobrý, hele, díky, měj se. No, měj se, čau. Čau. Jo, takže my jsme vlastně večer jsme začali řešit, kam by mohli přiletět, v jakém hotelu by vůbec mohli bydlet. V tom jsem zavolal známýmu z eSportu. Po půl sedmí a dost pravděpodobně, když jako lítají tam, tak se stává, že si sednou na ten autobus rovnou u letadla a jedou jako do hotelu. Jasný. Hele, ale tak to musí to tak být. Jasný, no. A tak to asi uvidíme, ne? Ono pokud půjdou tím hlavním vchodem, tak by to tam mělo být nějak na to připravený, ne? Jo, tak tam vidíš, tam bude, ty novináři se taky jako dál nedostanou. Kdyby to byly američtí hokejisti při mistrovství světa, tak ti řeknu, že má cenu chodit kolem kozičky a dlouhé, ale tohle určitě jako neudělá. Jo, jasný. Potom jsme začali teda plánovat, jak to celý udělat, protože už jsme viděli, v jakém budou hotelu. Budou rozdělení na dvě části eSport. Jedna část bude čekat kolem 18.30 před tím hotelem a ta druhá na terminálu 3. Víme, že přiletí na terminál 3, ale je dost možný, že oni prostě přiletí a hned u letadla je vyzvedne autobus. No, půjdou zadním vchodem a tak. To je dost možný. Dortmund to takhle neudělal. Jo, a teďka my o čem se jakoby bavíme, což je asi dost klíčový.
Máme dvě možnosti, buď půjdeme na ten hotel, nebo na to letiště. Na hotelu máme třeba 10% šanci, i když je potkáme, že se něco stane. Na letišti, když je potkáme, 100% se s náma vyfotí. Jak daleko je mezi hotelem a letištěm, jestli to stihneme, jestli to nestihneme. Ten poslední den jsme všechno dělali klasicky na poslední chvíli, jsme neměli připraveni jako vůbec nic. To tam bylo nejdůležitější, že my jsme hledali, aby jsme vůbec měli přehled o tom, kde se pohybují ti hráči, tak jsme tu noc strávili tím, že jsme hledali na Instagramu všechny možní lidi. Jo, vlastně. Z Barcelony. Důležitá věc, když něco hledáte, to nejlepší, co se vám může stát, když najdete týmovýho fotografa. To je nejlepší věc, co můžu říct. Miguel Ruiz se jmenuje. Počkej, ukážu, jak jsem ho našel. Přes Carlese Aleňu a on na storíčka 100% zítra něco přidá. Super. Pak byl teda ten plán jednoduchý, že jo? Letiště. Mm-hmm. Takže já bych tam jel a v momentě, kdy my uvidíme, že to letadlo je ve vzduchu a bude přilítat, tak buď zjistíme, že pojedou zadem a v ten moment, když pojedou zadem, tak okamžitě jedeme na hotel. Nemá cenu tam čekat. No to ne. Minimálně tam bude stoprat někde autobus a oni nebudou mít ale barcelonský asi, ne? Ne, ale bude tam napsaný Barcelona, určitě. No, jak můžete vidět, tak menší polep na tom autobusu byl a někdo by možná i poznal, že by tohle klidně mohl být týmový autobus Barcelony. Jo a mimochodem, večer jsem se ještě rozhodl, že napíšu starýmu kámošovi Messimu, jestli nedáme srazy, když už teda dorazí do Prahy. Čus bráško, akorát jsme dorazili do Prahy a přemýšlíme, v kolik zítra doletíte na zápas. Počkám před staďákem na předzápasový trénink a můžeme dát fotku. Dobrou noc a šťastný let. Takže jsme druhý den vyrazili směr letiště. Věděli jsme, že přiletí na terminál 3, tam to je vždycky jako tuto ví, že jo. Že jsem našel, který letadlo asi bude hráčů Barcelony. Nebylo to tak těžký. Jediný letadlo, který odlítalo v moment, kdy hráči Barcelony začali dávat fotky na Instagram, že jsou v letadle. A bylo tam, že odlítá z Barcelony, neznámo kam to letadlo. Takže jsme měli potenciální přílet. A frčeli jsme na terminál 3. Dominik už nám odjel, jsme v metru. Tady máme speciální zboží, který vám pak ukážem. Jdeme teďka teda na letiště, jdeme zjistit všechny informace. Pak uvidíme. Tam jsme se rozdělili, protože jsme zjistili, že furt nemáme ty vysačky. Což je docela jako problém. Nebo respektive my jsme chtěli vytisknout doma, s tím jsme celou dobu počítali, jenomže v tiskárně nebyla barva. Ty jsi teda jel na to letiště? Jel si tam vlastně na ten terminál 3, jel si zjistit, to tam vypadá, jak to tam vypadá. Já jsem vlastně jel s kámoškou, no a tam jsme to šli vytisknout, že jo. Takže prostě v nejmenovaném obchodě na elektroniku jsme to vytiskli. Vy to vidíte teďka, v jakých podmínkách jsme to prostě tiskli. Největší point byl, že ono se to tisklo třeba 10krát, tyhle. Protože on to vytiskl a bylo to přes celý ten papír, že jo. Já to potřeboval prostě jenom malý, no, do takového rozměru, že jo. Což mi připomíná, že tohle to jsme koupili ještě ten den, jo. Papírnictví, kde jsme narazili aj na tohle tu klíčenku Barcelona a řekli jsme si, to je tak hloupý nápad, tak špatný nápad, že to musíme koupit. No jasně, a tam důležitý právě point byl, že my jsme vlastně nemohli vzít, i když jsme věděli, jak vypadají, tak jsme nemohli vzít oficiální vysačky, který mají ty hráči, nebo ne hráči, ale funkcionáři, ale lidi, kteří se tam pohybují, protože to už by byl padělek, že jo. Takže jsme to museli udělat nějak tak, aby to bylo svým způsobem OK. A trošku funny, no. A tak jsme prostě dali tu prostě klíčenka Barcelony za 80 korun někde v knihkupectví nebo v papírnictví. Albi? Čus. Hele kluku, co děláš teďka? Momentálně masturbuje. Masturbuješ, to je ideální, že to zrovna natáčím. Ne, já si prdím hlavu, já si krátce místa na jídlo. Myslíš, že bys nám udělal jednoduchý vysačky ve Photoshopu? Jasně, chci stejně natočit. No, to bys byl úplný bůh. My se teďka na to mrknem, uděláme v malování úplně jenom nějaký random nástřel a pak ti to jako jednoduše pošlem. Tam bude fakt jenom naše fotka, jméno a pozice, že to bude úplně easy, jednoduchý malý. Jasně, tak to jenom pošle potom a to udělám nějak v rychlovce. Skvělý, děkuju, zlatej. Zatím. Pa. Dobroš, hele, akorát teďka mi kluci poslali nějaký fotky, třeba tohle jako specialitka. Jo. A přesně podle tady tohoto jim mám teďka vytvořit nějaký vlastně vysačky na krk, aby si jim prošli za Lionel Messim. Lukáš Práža, Jakub Paták. Pojďme to poslat klukům a uvidíme, jak s tím uspěl. Tak hodně štěstí, kluci.
tohle jsme teda tiskli v tom obchodě a musel se to prostě vejít tady do toho, což bylo jako dost náročný, protože jsme neměli rozměry, takže se to tam tisklo fakt třeba půl hodiny a vůbec nikomu nepřišlo divný, že tam tiskneme, ty vole, že jsme fotbaloví koordinátoři. Já tam vůbec sedím, ta moje fotka a tam fotbalový koordinátor a jdu to tisknout, víš co, den zápasu. Ne, jako mi to přišlo extrémně divný, já jsem třeba asi byl 100% jistý, že jsem mě na něco, on se mě zeptal na jediný otázku. To úplně ukradený. Jako jo, no. To je natura prostě Čechů, jim je všechno jedno. Jakože oni to neřeší. Prostě čím divnější to je, tím jim to budou řešit. Mimochodem, ty vysačky se trhaly taky jako v šílených podmínkách. Nejenom, že nebyly na ten rozměr, ale my jsme neměli ani nůžky, že? No jasně, no. Takže prostě tam u jídla, já tam jim nudle a Karim vedle mě trhá rukou ty vysačky. Prostě. To je tak vtipný, že jako tak paradoxní, až je to vtipný, ty jo. Víš, že jakože s takovýma hele podmínkama se tam vlastně ve finále pak dokážeš dostat, ale to trochu předbíhám. No a jeli jsme teda potom znovu zkusit, jestli náhodou se tam něco nezměnilo. Storička různých hráčů Barcelony jsou na letišti, jsou v letadle. A podle všeho, mně přijde, že to není jako úplně klasický osobní tryskáč, že to je něco jako, víš, obyčejný letadlo. No jasně, vypadá to, no. Tryskáč vypadá jinak a hlavně do tryskáče si nevejde tolik lidí. No ona jde právě a juniorka, že jo, s nima letí v jednom letadle. No, tak to musí mít celý. Letadlo, který letí z Barcelony, neznám, což je trošku podezřelý. A hlavně letí směrem na Prahu, že jo. A vyletělo 16:25. Což je přesně 20 minut zpátky, kdy dávali ti hráči storička z toho letadla. To bude ono, to bude určitě ono. Takže tohle bude 100% mě podobně. Podezřelý už tam máme jenom jeden tryskáč, který je na letišti momentálně v Barceloně a za chvíli vzletí, ale to ten to nebude, oni už jsou ve vzduchu. No a hlavně bys tam nevešel celý tým a juniorka, to je blbost. Takže tohle to bude ono, tohle je letadlo, kterým teďka sedí hráči Barcelony a letí sem. Já už jsem byl očeknul ten terminál a nikdo tam není a je to hrozně malinký a je tam vjezd přímo pro autobus jako kdyby dozadu. Takže se bojím, že oni pojedou rovnou z letadla. Hele, co my asi uděláme, půjdeme se jenom podívat na ten terminál. V momentě, kdy prostě tam dojedeme a bude hodina do příletu a nic tam nebude, tak je blbost tam být. To je blbost tam čekat. A hlavně tam nebyli žádný novináři, ještě nikdo. Nikdo tam nebyl. Tam někdo musí být, tam v momentě, pokud tam nejsou novináři, tam je blbost tam být. Prostě jsme viděli teda týmový autobus Barcelony, který si nechal Barcelona udělat v Česku polepit. Tady jsme zastavili u autobusu, běželi jsme k němu a tam jsme si odchytli řidiče autobusu. Info máme takový, že jede přímo na letiště, to znamená, že ani na letišti není možný nic vidět. Přímo k letadlu prostě. Přímo k letadlu takhle, takže tam vlastně ani nepojedem. A potom je vezme a přímo nacouvá k hotelu, kde bude asi metr mezi dveřma hotelu a dveřma autobusu a oni proskočí, takže tady a tam další point, to bude tam security z hotelu. Jejich vlastní security. V tuhle chvíli jsme věděli, že na letišti není žádná šance hráče zachytit a vyrazili jsme tedy k hotelu, abychom zde byli v dostatečném předstihu před hráči. Celý areál jsme si ještě jednou prošli, jestli zde není nějaký zadní vchod, a poté jsme se převlékli do obleku. Tam šlo o to, že my jsme se chtěli podívat, protože ono to také často bývá, že ty bodyguardi a všichni byli u předního vchodu, tak jsem si říkal, jestli náhodou tam nebude nějaká cesta, kde jako klasické odlákání pozornosti, všichni jsou vepředu, pojedeme za ním. Což tam nakonec jako nebylo, no a my jsme se začali teda převlíkat. Oda, jsem v klidu, vůbec nejsem ve stresu. Oda. Ale tohle nikdy nedělejte. My riskujeme hrozný výprask, ale strašný výprask. Jsme se převlíkli, protože jsme chtěli zapadnout mezi ty bodyguardy, což se taky jako vyplnilo to, že budou prostě v oblekách všichni, ale to se dalo čekat. Tak to je jasný. Takže jsme tam přišli, rozdělili jsme se, že já to půjdu omrknout a pak ti zavolám, abys tam došel. Teď jsem tam došel, jenže v ten moment už to bylo celý zabarikádovaný. Takže jsem to zkoušel tam nějak dostat pomocí vysačky, klasický trik, že telefonuju a nějakým způsobem řeším něco, co se děje vevnitř. Dělal jsem, že telefonuju vlastně s Prážou, který je v autobuse s hráčama a ptal jsem se ho na věci, jestli už jsou na cestě, jestli je cesta v pohodě a takhle. Mohl do Hollywoodu to volat. Voláme si, ne? A Kuba na mě začal mluvit. Kde jsme v tom autobuse, ne? Že za jak byl přijde autobus. Samozřejmě hned došlo, že někdo stojí vedle něj a určitě ho poslouchá.
takže jsem musel zahrát to, že jsem v tom autobuse. A co jsem řekl, jste slyšeli, že za 30 minut tam je autobus, takže já tam přijedu s tím autobusem jakože, že jo. A tam bylo důležité, že jsi věděl informace. Ty jsi věděl, v kolik odletěli z letiště, ty jsi věděl, v kolik přijedou a tak. No jasně, no. Což, takže to bylo jako fakt hodně důvěryhodný. Že, víš, a já jsem šel, já jsem se nezastavoval. Hmm. Já jsem viděl, kudy chodí u těch lidí, ti v oblekách. Hmm. A já jsem prostě šel. Hmm. Ale stejně mě zastavili. Stejně mě zastavili, což jako dobrá práce, prostě, že věděli co a jak. No jasný. Zastavili mě a nepustili mě tam. Jsem to zkoušel ještě různýma trikama, no a vlastně jak boty na drátě, tak slyšel, že není šance. No jasný, no. Takže vlastně převlíko zpátky, že jo. A pak už jsme tam přišli jenom na to, aspoň pozorovat ty hráče té Barcelony, jak přijedou. Mm-hmm. Já jsem furt jako přemýšlel jak, ale bylo to bez šance. Mm-hmm. No teď přijeli ti hráči, vystoupili a stalo se to, co nám řekl, že jo. Přesně tak, no. Oni vyběhli ven, šli do hotelu a nic, prostě všichni lidi měli smůlu. No jasný, a jediná fotka, jediný hráč, nikdo... Ani se nepodívali, ty jo. Není, fakt, mě sluchátka šly takhle, jenom rovně. Jo, prostě úplně nezájem, což chápu. Tak oni to mají jasně daný od klubu tam. No jasně, no jasně. Šli dovnitř, takže lidi začali pomalinku odcházet, my jsme tam furt jako čekali a stáhli, třeba dobrých 10-20 minut. Jsme tam ještě přemýšleli, že budeme čekat, když vyjdou ven, ti hráči třeba půjdou do města nebo něco, nebo na tiskovku pojedou. No jasně, tak my jsme věděli, že pojedou na tiskovku, to bylo jasné, jenom byla otázka kdy. No jasně. A kdo tam pojede. A tady jsme čekali, no a já jsem už zkusil úplně všechno, jenže potom jsem vlastně, my jsme věděli, že ten hotel je otevřený, že lidi tam bydlí, tam normálně bydlí, no jasně. Že restaurace funguje. No a... Díky tomu vlastně jsme to předem naplánovali. No jasně, no. Že já jsem potom vlastně šel za tím týpkem z té ochranky a říkám, blázinec tady, že on, jo, a já, restaurace je otevřená na tom rezervaci, on, aha, pardon, a pustí se mě dovnitř, že jo, úplně největší věc, která prostě by mě v životě nenapadla, že se tam dostanu tímhle způsobem, jsem zkoušel úplně všechno, já jsem prostě si vymyslel první prostě do restaurace, no, to je... a vůbec mě pustil do restaurace. A já jsem jenom vešel do restaurace, prošel jsem restauraci, kde se na mě všichni dívali, pozdravili mě, já jsem prošel a šel jsem rovnou do lobby. A v lobby, tyjo, strašně moc lidí v oblekách, že jo, ochranka, všichni se na mě divně dívali, takže jsem šel rovnou do výtahu, aby to vypadalo, že tam prostě bydlím třeba nebo něco, nebo že jdu hlídat nahoru, nebo co. No jasně. Poklikal jsem všechny tlačítka, protože jsem absolutně nevěděl, co mám dělat, kam mám jet ve výtahu, prostě jsem poklikal úplně všechno a najednou mi to vyvezlo úplně do vrchního patra. Do pátýho, ať se najednou otevírají ty dveře. Tam jenom, ještě než se k tomu dostaneš, podstatný, co je důležitý říct, do čtvrtýho a pátýho patra se nedalo dostat. Prostě výtah byl zkrátka zablokovaný. V momentě, když jste zmáčkli čtvrtý, pátý patro, nedovezl vás tam výtah. A bylo to zablokovaný z jednoduchého důvodu. Protože když se otevírali ty dveře v pátém patře, tak tam stál Valverde. Stál tam prostě Valverde. Protože si přivolal ten výtah do pátého patra. A jenom jsme se tak vyměnili trapně. Víš co, a mu to asi nebylo divný. Prostě si přivolal nebylo, výtah, no jasně, já jsem tam přišel v obleku, vystoupil jsem ven, on nastoupil dovnitř a si jel. Jo, ale hlavně, co je prostě úlet, tak to bylo neuvěřitelný štěstí. Jakože neskutečný štěstí. No jasně, protože víš co, šel by si po schodech, zamčeno, a hned by tam byl hlavně hlídač, by to hlídal. Takže by si šel po schodech, tak by skončil vlastně. Výtahem by se tam nedostal, takže tam nebyla jako, tam reálně nebyla jako vůbec, ale vůbec žádná šance. Jak se tam dostat. Tohle byla jediná možnost, Valus, že si tě někdo přivolá. A ještě to musel být někdo známý, protože kdyby si tě přivolal někdo z vyhazovačů, tak ten by se tě hned ptal, že co a kdo tam dáš a tak. Jenomže právě, protože si tě přivolal Valverde, prostě ještě trenér, tak nikomu nebylo ani divný, že se tam dostal a tak dále. Takže to je prostě úplně halus, úplně halus. To je přesně úplně ten moment, když potřebujete tu pomoc, tak úplně přišla úplně v ten nejlepší okamžik. A teď se dostáváme do bodu, kdy už nemáme žádný záběry, protože nám je smazala ochranka Barcelony. Jediné, co jsme si stihli uložit, byly fotky z hráči a jejich podpisy, abychom měli důkaz, že jsme se tam opravdu dostali. Ve zbytku videa si řekneme celý příběh a detailně krůček po krůčku vám ukážeme, jak jsme se dostali na místo, kam se to ještě nikdy nikomu před námi na světě nepovedlo. Jsem vlastně vyšel a že jo, byl jsem v tom šoku, že jo, protože jsem si uvědomil, sakra, jsou na tom patře. Aha. To je jasný, že jsou na tom no, patře. Jasný. Teď jsem tam chodil a dělal jsem, že jsou ochranka. Prostě jsem chodil nenápadně a říkal jsem si, třeba někdo vyběhne ven. Prostě neměl jsem žádný jiný plán v ten moment, že no, jsem byl prostě na patře, kde jsem věděl, že jsou hráči. A najednou proti mě šel týpek z ochranky. Mladý celkem to, tak jsme šli, on jakože čau, a říkám super Čech, víš co, říkám čau čau. A on se mě zeptal, co tam dělám. A já hnedka, že hlídám. A on, no já taky, já říkám, však já vím, že hlídáš, já tě kontroluju. Že jsou ochranka ochranky. A prostě jsem si vymyslel zase story o tom, že jsem tam poslanej,
v rámci jako nějaký koordinace mezi Španělama a Čechama, že hlídám, jestli všechno jako funguje správně, si hlídají dobře, což bylo naprosto uvěřitelný ten moment, protože tam nikdo neměl co dělat. Přesně, a tam hlavně bylo důležité, že na to patro se nedalo žádným způsobem dostat, takže v momentě, kdy už ses tam dostal, tak to už bylo samo o sobě uvěřitelný. A když se dostal vlastně do pozice, že on byl ochranka a ty jsi byl vlastně jeho šéf. Takže jsem tam byl, toto, on mi to uvěřil, no já jsem pomalu s ním začal kecat o tom, co a tak, a začal jsem jako nenápadně brát informace. Říkám, tyjo, tak všichni už jsou tady na pokojích, a on, jo, všichni funkcionáři už jsou tady. Já říkám, aha, a hráči už jsou taky na pokojích, nebo ne? A on, no, ty jsou, ale ty jsou ve čtvrtým patře, že jo, hráči mají čtvrtý patr, funkcionáři pátý. Já říkám, jasně, no, správně si to pamatuješ, kluku, správně si to pamatuješ. Takže jsem zjistil, že jsou ve čtvrtým patře. Říkám, a ty hlídáš i čtvrtý patro? A on, že ne, že tam hlídá nějaký jeho známý, se kterým se střídají po hodině a tak. Takže jsem měl další info a toto. Sjel jsem tím výtahem do toho čtvrtýho patra, že z pátýho do čtvrtýho, a otevřel se dveře a hned tam stál ten týpek. A já říkám, ty jo, Leo, pozdravuju tě od týpka nahoře, víš co? A on, aha, jo. A zase ta stejná story, že hlídám, a on, jo, už jsem jako taky probural ty ledy. Jo, a už tam měl nějaký informace, a tam hlavně bylo důležité, že ty hned na začátku jsi měl na oba prostě jednoduchou věc, že přijel si nahoru, tam jsi neměl prostě jak dostat, a došel si za ním, že ví, že tam je, že hlídá. No a když se došel s tím druhým, tak už to bylo úplně jasný, protože jsem měl informace o to nahoře, že kdo kde je a no, tak. No jasně, takže právě. Tam už nebylo jakoby čemu jako neuvěřit, no. S tím, že ten v tom čtvrtým patře se mě ptali, jestli já jsem ten člověk, který má na starost tím občas oznámit, že si můžu vydat pauzu, jako na záchod a takhle, na což jsem řekl, že jako jo, to jsem přesně. No, takže kecal jsem vlastně s tím borcem v tom čtvrtým patře. Znovu jsem jako mu říkám, všichni hráči už tady jsou, on jo, jakože všichni, ještě teda ne úplně, protože ještě někteří někde stáli, přijeli. No a v ten moment jako chvilku na to prostě přijeli ti hráči, že jo, a šli do pokojů s tím, že většina z nich pozdravila. Ale jako to byli hráči, který ani neznáš, že tam byla juniorka, tam byla s nima. Plus tam byli, nebo to nevím, jestli byla juniorka, ale prostě nějací lidi, no, nebyli to jenom hráči, takže a v ten moment já jsem ani nechtěl jako koukat, víš co, takže jsem prostě jenom stál a koukal jsem, zdravil, hola, hello, hola. S tím, že jako většina pozdravila, až na Messiho, ten šel, udělal a zmizel. To bylo jako, že jak kdybych ho neviděl, prostě to bylo úplně smyčka. No a všichni zmizeli a toto a zase jsme kecali a říkám, ty vole, hvězdy to. No a jak jsme kecali a říkám, ty vole, ještě... A to je hustý, ty vole, být takhle kousek úplně od těch... Jo, nebočích. Ale ty vole, to bylo, jak kdybych tam nebyl. Protože jsem úplně ve stresu, víš, a ani jsem se nekoukal na ně, protože já jsem věděl, že v ten moment, kdy mi někdo něco poznal, že tam nemám co dělat, tak mě zabijou. No, jasně. Tak mě tam všichni zmlátil do kuličky. Jo. Takže to... Hello. Víš co, úplně, jak kdybys vypil. No a teďka, že jo, jsem s ním bavil se a říkám, ty vole, ještě, že mě z vedení nedali rozmístění pokojů, protože já jsem takový fanoušek, že bych klepal na to. A on se tak šáhl do kapsy a říká, takže tenhle papír bys vidět neměl, co? A já, děkuju. Víš co, a já jsem se podíval a vyfotil jsem to, teď vidíte tu fotku, rozmístění pokojů. No a pak už jsme tam jenom tak chodili, já jsem furt přemýšlel, co mám dělat, ale furt vzhledem k tomu, že tam bylo hrozně moc kamer, tak jsem věděl, že prostě nemám moc času. Navíc z něj, já jsem ještě komunikoval furt s tebou přes telefon, na kterým jsem měl asi 2 nebo 3% baterky. A ty jsi mě taky říkal, ať rychle vypadnu prostě, no, že jasný. Tak tam to bylo o tom, že tam nebylo otázka kdy, nebo tam nebyla otázka jestli tě chytí, ale kdy. Tam to fakt byla jenom otázka času, protože tam jsou všude kamery, všichni se střídají, tam každý přesně ví, co má dělat, a jenom prostě ty ses tam dostal chytrým způsobem, ale stejně by na to přišli, dřív nebo později. To bylo jako jasný, určitě. Protože někomu by to přišlo divný, někdo by se zeptal, ten by řekl, hele, mi to taky přišlo divný, jenom jsem se neptal, víš, a takhle postupně by se k tomu dostali. Takže proto právě říkám, hele, pojď, rychlá akce, udělej, co potřebujeme na video a vypadni rychle pryč. Jsme tam tak stáli, no a já jsem měl 1%. A v ten moment jsem věděl, že prostě musím jít. Teď nebo nikdy prostě to udělat. Nechtěl jsem klepat na dveře Messimu hnedka. To jsem úplně měl respekt. Chtěl jsem si zvolit teda někoho jinýho, ale věděl jsem, že tam je furt ten klučina, že jo. A že by to bylo asi fakt divný, když jsem jako si s toho udělal pořád srandu s ním, tak jsem mu řekl, že teď si může dát chvilku tu pauzu. Může jít na záchod, může si jít na kafe.
A on jakože jo, super, tak to je celkem rychlý, tak jestli můžu, tak jo. A vytáhla vlastně kartu, která byla od všech pokojů, jo, kterou měl na starost jenom on. K tomu se ještě váže historka, že vlastně když jsem byl předtím na tom pátém patře, tak tam naběhli na nás 3 Španěle, což byli vysoce postavení nějací prostě Španěle, co tam byli. A úplně na nás jenom řvali, že tu kartu nesmíme nikomu dávat, prostě nic. A tyhle ty věci, že prostě to je oko v hlavě, no, že to nikomu nesmí dát. Na toho kluka ještě ten borec říkal, můžeš to být buď ty, já, nebo ty, a ukázal na mě, víš co. A jenom tenhle point je klíčový v tomhle videu. To si zapamatujte si, že vlastně jsme měli možnost mít tu kartu a dostat se do jakýhokoliv pokoje. Mít tu kartu, protože to je klíčový, dostanu se k tomu ještě potom v závěru videa, ale jenom si tohle zapamatujte. Takže vlastně mě nabízel tu kartu a jsem mu řekl, že ne, protože jsem byl úplně, že to už je moc, to je vrchol. A tam by potom reálně mohl být už nějaký problém, protože ty v momentě, kdy jsi měl tu kartu a dostal se do pokoje, tak už si v prdeli. Nebo jakoby si v prdeli, tak ani bys to nedalo dát sem na to video. No ne. Protože v momentě, kdy ses tam prostě dostal, dalo by se říct možná nějakou silu. No to je vloupání. No jasný, no. Takže jsem to odmítl, říkám, ať se ale pohne. Takže on šel. Ještě to bylo, předtím se staly takové věci, že vybil Jordi Alba v trenkách a chtěl odemčit, protože si zabouchl dveře, jo? Ale to už úplně přeskakuju, protože to není úplně to hlavní, co se stalo. Ale no, se toho stalo tolik, že teda on šel, já jsem měl chvilinku a šel jsem, říkám Griezmann, to bude frajer, jdu tam, klepu mu na dveře a najednou otevírá prostě Griezmann v trenkách, tilku, rozpuštěný vlasy, víš co, jak levák Bob. V ruce ten noťaz, na kterém hraje Football Managera, no, víš co, bez tak jste hráli spolu. A jenom na mě, že jakože co je. A já jsem tady z ochranky a furt jsem si uvědomil, já mluvím s Griezmannem. Jsem tam jenom já a on, nikdo jiný. A jenom on mě vidí, no, on se mnou baví. Takže s ním kecám, říkám, já jsem tady z ochranky a můj tatínek má dneska narozeniny. On je tvůj velký fanoušek, víš, jestli bys prosím mě nedal krátký video, jako že by to tam pozdravil. A on že ne, video nebudu nikomu dávat, ne, proč bych to dělal. A zavíral dveře a já, tak aspoň fotku, úplně víš co, on ne, bum, bouchl. A já říkám, to jsem úplně pokazil, ne. Říkám, tak teď už jsou mrtvej, že jo, teď už si bude stěžovat. A šel jsem rovnou k Messimu. Po cestě jsem potkal toho klučinu, který už se vrátil. A on na mě, ty jsi byl u Griezmana? A já, jo. A on, no ale tam bychom neměli jako moc bejt. A já, my se známe. Víš co? Albe, co? Jak se znáte? A já tady ty fotbaly dělám už dlouho, všude po Evropě a potkali jsme se v Madridu a známe se. On jako, fakt? A jo, teď jsme kecali, že jo? Slyšel jsi, ne? A on, slyšel jsem, že jsi tam byl. A já, no, jsme pokecat. A on, tak to je hodně hustý. A říkám, jo je. A teď jdu za Messim. Víš co, jsem vypálil. A on, že, fakt? A já, jo, volí, to bude hustý, ne? Víš co, opět jsem v něm jako udělal takovou tu chuť toho, že aby tam šel taky, toho něčeho, že prostě jako je to něco zakázaný ovoce, víš? No jasný, protože sám od sebe by ho prostě nenapadlo, ne, žádný případ. V životě by ho to nenapadlo, oni to měli přísně zakázaný. No jasný, jo. A on jakože no. Ale on momentě, kdy řekneš prostě takovouhle storku, že si vlastně ho znáš z Madridu, on tě viděl, že jsi se s ním bavil, no, tak je to fakt jako mega uvěřitelný prostě. On neměl důvod mi nevěřit, no, ničem. Takže jsem šel vlastně za Messim. Hrál mu tam hudba, on byl úplně odpojený pokoj od všech 402, víš co, na boku. Ještě ta svícený vlastně tylkem ty dveře. Říkám, je tam Bůh. A mlátím na ty dveře úplně rany prostě. Teď se stiší hudba. Říkám, tak je to tady. Zapne se hudba, nic. Říkám, super, dobrý, ne, asi nezájem, nebo to neslyšel. Jdu dál, říkám tomu klukovi, to je on tak nic. A on že no jo, tak víš co, působil tak trošku arrogantně, nebo to ne. Aha. Já říkám, to je jedno, to je jedno. No, že působil, víš co, ani nepozdravil jako jediný. A já říkám, tak další, půjdu Suárez. Klepu, chvilička trvala, ale no, to vydal ten Suárez. A já úplně jsem si představoval, že je obrovský, víš co, že je chlap, prostě velký, on tak působí na to, no, že prostě jak hora. Opět obyčejný týpek, víš, úplně obyčejný borec prostě. A teď jsem se na něho tak díval, on jakože, zase, na mě jenom, a já v ten moment jsem chtěl udělat jenom Glory, glory, man United. A já venku jenom nějaký mikině United. You are my soul, jako přemýšlel jsem nad tím, ale I love this game. I love this game.
Kámo, to by tě opět sežral, to no, slova. To by mě asi sežral, mě ukousil hlavu. No jako měl jsem to v hlavě, ale v momentě, kdy jsem ho uviděl, tak absolutně jsem na to ani nepomyslel. No jasně, jasně. A já jsem tu stejnou story, no vlastně ne, ne jo, sakra, úplně, chyba v příběhu. Já jsem totiž věděl, že ten Griezmann mi to nechtěl dát, že jo, to video ani fotku. Mm-hmm. Protože jsem na něho nalítl, že chci video nebo fotku. No, takže jsem ještě ti psal, že prostě nemám papír, nemám tušku, nemám nic prostě. No a ty jsi mě poradil, ať jdu do Kumbálu pro uklízečky nebo takhle, tam no. Jsem šel, nic tam nebylo. Jo, tak protože uklízečky většinou mají, víš, taky ten papír, kam si píšel směny. Víš, no, takže bys ho otočil a napsal to z druhé strany. A to musel být extra vtipný na té kameře, jak já tam hledám v tom Kumbálu pro uklízečky. A nic jsem nenašel, ale pak ten klučina měl u své papíra dušku. Mm-hmm. U výtahu. Mm-hmm. On. Já. A šel jsem a věděl jsem, že ten papír je to. Takže ťukal jsem na to souraze, on otevřel a já na něm už zase stejná story o tom, že tatínek má narozeniny a že je jeho velký fanoušek, jestli by mě nedal podpis. Mm-hmm. V ten moment on, jo. No jasný. Podepsal jsem mi, jsem musel, bohužel neměl tu smlouvu, a podepsal jsem mi a já jsem mu během toho podpisu řekl, a nedáme spolu ještě fotku? On, Ani nemluvil, víš, on, tak jsem nechal dal fotku a říkám ještě, a video, a on, no, foto, a zavřel, a pryč, a já úplně, co je, já jsem teďka kecal se Suárezem, mám od něho fotku a podpis, a vlastně teďka vidíte i ten podpis, i tu fotku, a to jsem vlastně tobě furt komunikoval, a měl jsem 1%, a říkám, tak ještě někoho musím rychle zkusit, ale někoho, kdo nebude tak arrogantní, aby jako, nebo arrogantní, prostě kdo není taková hvězda, aby mu to přišlo divný. Tak mě napadl De Jong, že jo, mladý kluk, který prostě přestoupil teďka do Barcelony nedávno, jdu tam, ani jsem nezaklepal a už mě otevřel dveře. Usměl od ucha k uchu, klasický Holandian prostě, s tím, že úplně, hello, víš co, a on úplně, co se děje? Víš, úplně ještě v trpákovce, no, a on působí, De Jong působí hrozně tak jako milé, takový, víš, jo, jako takový, prostě v pohodě, jo, kluk, no. Týpek, no. A tak mu zase říkám stejnou story, a on úplně, jasně, podál. A já, že, ne, tady máš papír, podepíš se mi, nikam nejdu, nejdu s tebou do pokoje, prostě to už bylo extra divný, to už jako, je zase tak moc, že už ani sám prostě to nechceš, no, takovou jasný. Věc, to je úplně mimo, takže... A to už je zase úplně jako o hubu, no. No právě, tak já jsem zůstal ve dveřích, jenom jsem tak nakročil, aha. A on se mě podepisuje a říká, jestli bychom nedali aj fotku, a on, jasně, dáme fotku, vzal mě telefon, odbojama kolem ramen, začali jsme se fotit, ne, a říkám, jo, a jsem to vzal, a ještě jsem tak namířil, věděl jsem, že mě dá to video. Tak jsem to namířil a říkám, dám ještě video, a on že, ne, dej ještě fotku. Aha. A říkám, dal jsem fotku. To jsem ti pak vlastně posílal. No, jasně, a... Tam to video, oni to video mají podle mě zakázaný, víš, že nesmí, no, asi. No, ale je to divný, že jo. No, není to divný, když řekneš přání k narození, není divný, tyhle. Není, kámo, není to divný. Stačí fakt, až víš, že řekneš všechno nejlepší k narození nám v jejich jazyku a víš, že desetisekundový video, podle mě to v pohodě, jako. Je to možný, nevím, no, je to úplně nejsvět. Jako samozřejmě nemůžeš tam s ním začít dělat rozhovor, že jo? No, jasně, no. Ale víš, že přání narozeninám tak, no, úplně v pohodě, podle mě, jako, pro ty, ale já si myslím, že oni to mají zakázaný, že podle mě to jako divný není, jenom to mají zakázaný. No, takže on ještě, že kdyby cokoliv přijít znova, ne, ne. No a v ten moment jsem si všiml, že mě pozoruje týpek z ochranky. Ne ten, co tam byl, ale jiný. Mm-hmm. To jsem věděl, že je průser a... Já jsem pak odešel od toho De Jongu a už tam nebyl ten typek, co mě pozoroval. Mm-hmm. Šel jsem za tím mladým a říkám, co se děje, mám průser už za to klepání. On, ne, to byl šéf a ptal se jenom, kdo seš, tak jsem mu to řekl. Mm-hmm. On mu řekl tu story, co já jsem mu převykládal, ten výmysl. Jo, s tím, že se znáš s těma hráčima. Přesně, tak, prostě mu to převykládal a ten, říkám, a co ti na to řekl? A on, nic, že se za ním máš pak stavit, že v pohodě. A já říkám, tak teď nebo nikdy, prostě jdu za Messi. Znovu klepu na Messiho, absolutně ignor, nic. To jsem psal tobě, abys mě donesl nabíječku na telefon. Šel jsem dolů. A dostal jsem se dolů, vyběhl jsem ven. Tam vlastně ty z mě přinesl ty věci. Přijel Valverde z tiskovky a začal se tam fotit. Jo, s tím, že vlastně já jsem našel s ním Valverde. Ty jsi rychle utíkal. Jo, odchytl jsem, vlastně Valverde dojel vlastně z té tiskovky. Já jsem ho tam odchytil, dal jsem s ním fotku, chtěl jsem i něco, jakože aby něco řekl, ale vůbec tam, jakože on tam, no, fakt jsem, ale co musím uznat, vyfotil se fakt ze všema,
s každým jedním, kdo tam byl, tak se vyfotil Bavary a to je fakt frajer. Jako bylo tam, kolik tam bylo lidí? 30 tam bylo lidí třeba, ale fakt úplně s každým se vyfotil, jakože on šel. A víš, já jsem čekal, že od začátku, že bude vyfotit se s pár lidma, on šel od prvního až do posledního v té řadě a úplně s každým dal fotku. A to jsem ještě nikdy u nikoho neviděl, takhle jako slavnýho. To je fakt jako hustý, že fakt dal fotku. Možná to bylo tím, že tam nebylo tolik lidí, ale i tak vyfotit se s 30 lidma je fakt krutý, takže respekt Valverdemu. Jakože za tohle fakt, že dal jako úplně každý. Já jsem se tam samozřejmě natlačil hned na začátku, že jsem tu fotku měl jako hned, ale víš, byl jsem tam až do konce a říkám, ty vole, tak to je jako dobrý frér, no. No já jsem potom šel jakoby zpátky a tam jsem viděl, že ty se bavíš s tím týpkem z té ochranky. No já jsem totiž mezi tím, co ty se sfotil, využil té situace, že jsem viděl toho týpka z té ochranky. Ten se mi pozoroval, ten šéf. A já jsem za ním došel dřív, než on došel za mnou a říkám mu, dneska blázine, co? Nazdar. Víš co? A on, jo. A už úplně bylo vidět, že se chce zeptat, kdo jsem. A já jsem mu nepustil ke slovu, já říkám, ty vole, když tady bylo Chelsea, tak to bylo ještě horší, že? No, to bylo. A já říkám, no, je to stejně šílený, jak to furt funguje a jak se ti lidi blázní. A furt jsem mluvil během toho, co vy jste tam všichni fotili. A vůbec jsem mu nepustil ke slovu. A už to bylo takový, že jsem viděl, jak se jako pomalinku uvědomuje, že asi tam mám teda být. Že vím prostě, že říkám hodně věcí. Začal jsem mluvit o Madridu, začal jsem mluvit o Manchesteru, jak jsem hlídal Pogbu a tyhle ty věci. Byl z toho háj a říkám. Pak jsem se začal bavit o novinářích. Říkám, ty novináři, to jsou hyeny. Jo, jsou. Takže jsem to zahrál tak, že říkám, no to je právě, to je ten slavný prostě expert tady v Česku, točí videa. A toto, a on má domluvený, že tady mají dneska na rozhovor, tak mohli byste ho pustit dovnitř? On, aha, jo, a jak rozhovor? Já říkám, to je jedno, tady ukázal jsem tu svou fejkovou kartičku. A tam byl v momentě, kdy prostě, víš co, já jsem ti přinesl, no. Takže on věděl, že se známe. Ty už u tebe byl přesvědčený, že jsi jako v pohodě. Ještě když mu řekl, že natáčím na YouTube, což je vlastně v finále pravda, tak neměl jako důvod mě tam jako nepustit. Takže jsme se dostali dovnitř, sedli jsme si do lobby. S tím, že celou dobu nás pozoroval taky obr prostě z české ochranky. Jo. Nás pozoroval celou dobu, ten mě tam už jednou taky se ptal, kdo jsem, tak jsem to zase zahrál, že tam mám co bejt. A jsme si sedli do toho lobby, mluvili jsme tam spolu furt takhle, že jo. Jo. A hlavně, víš co, já takhle sedím a takhle přímo na mě byla úplně kamera, no, ne? Jasně, no. Já hned jsem si všiml na začátku, já jsem se do ní ani jednou nepodíval, ale periferně jsem si hned všiml, že takhle koukám do jakoby na tebe. A tady na té straně úplně vidím tu kameru, říkám, OK. Tak jsem celou dobu jakože mluvil jakože takhle. Ne, víš, jakože, aby prostě nešlo odezírat, protože 100% na těch kamerách někdo byl a 100% to někdo kontroloval. Takže aby to prostě nešlo odhalit. Takže takhle jsme se prostě bavili, vymýšleli jsme vlastně, jaký uděláme plán. No, protože já jsem zjistil ještě od kluku nahoře, že oni půjdou na večeři, kolem 9. až 10. Takže plán byl takový, že já jsem teda chtěl, abychom šli nahoru. Bráčo, pojď nahoru, já vím jak, pojď nahoru. Což já už jsem vlastně nechtěl, protože prostě byla to blbost. Protože ono jde, ty ses tam dostal, už tam udělal něco a kdybych se tam dostal v momentě i já. Hlavně to bylo extrémně divný, já tam prostě bych tam nemohl dojít v teplákách. No, to prostě byl úplný nesmysl, že já už jsem se i převlík. Když ještě kdybych byl převlíklej, tak ještě jakoby to by bylo nějakým způsobem uvěřitelný, ale i to by bylo divný, že by tam přišel další člověk, který jako tam nemá co dělat. Ale už tak, když jsem tam byl v teplákách, tak to prostě to jako nedávalo vůbec smysl tam jít a bylo by třeba úplně jako 100%, že by nás odhalili. A já říkám, tyhle, OK, hele, nahoru je to prostě blbost, jakože já zůstaneme dole a počkáme, až ty hráči přijdou. Že zkusíme odchytnout Messiho fotku a pryč. No jasný. Ne jenom fotku, ale já jsem měl u sebe i ten papír na tu smlouvu, že jo, jsem měl u sebe právě. Takže já jsem prostě tam, my jsme prostě seděli v tom lobby a hned prostě hráči šli okolo nás, nejen 3 metry by prošli na tu večeři. Ani ne, no. Ani ne, prostě prakticky hned za naší sedačkou, takže tam stačilo jenom vidět Messiho, zvednout se, dát mu ten papír, podepsat s ním jakoby tu smlouvu do YouTube beta a rychle vypadnout pryč, aby si nás nikdo nevšiml, že jo. Jenže teď tam přišel zase ten velký obr z té české, bylo mu to už extrémně divný, no jasný. Ale překecali jsme ho. No jasný, tak to... Na výsledku jsme ho prostě překecali opět tím, že jsme přes nějakou agenturu, která nás tam poslala, ukázali jsme mu tu mou kartičku zase, prostě, kterou jsem na sobě měl. Já jsem mu ukázal můj Instagram, že ho říkám, hele, natáčím na YouTube,
viděl tam prostě 20 tisíc jako lidí, co to sledujou, to říkal, ty vole, jo, víš, že... To je prostě, zase jsme se dostali do té pozice, kdy je to 100% uvěřitelný. A hlavně je to úplně o tom, že jsme neměli nic připraveného. Jenom, víš, přišel a já jsem byl třeba mega posraný, kamo, jsem byl mega posraný. Jo, to... V tu chvíli, kdy prostě, já jsem hlavně říkal, šli jsme, byli jsme venku a já říkám, ty bože, to nikoho takového velkého jsem nikdy neviděl, nikdy jsem neviděl nikoho takového. A pak vemte si, že za váma prostě přijde týpek, o kterém půl hodiny předtím mluvíte, že je hrozně velký, nechtěli byste ho potkat, že, jo, a on za váma přijde a on stál je půl metru prostě od nás. Já, fakt, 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 a fakt jako úplně u nás, že jo. Tak je tam stál a on prostě, my jsme měli jedna sedačka a druhá sedačka, on si stoupil, zastavil obě cesty. My tam prostě nešlo ani o kudy odejít, že jo. A v tu chvíli to fakt bylo jako, že v tu chvíli za sebe něco vyhodit, bylo jako fakt jako velice zajímavé. Jsme, no. Ale jo, právě to bylo o tom, že jsme dokázali jako nějakým způsobem improvizovat a on už když ti nevěřil tu tvoji storku, tak jsme vytáhli YouTube. Že prostě a to už zase bylo, víš, něco dalšího jako uvěřitelného. A díky tomu vlastně on řekl, hele, OK, dobře. A odešel, že jo. Že vlastně uvěřil tomuhle. No takže jeho jsme překecali a on nás tam jako nechal, takže jsme už si říkali, jo, je to za vodou, jsme prostě v pohodě. V tu chvíli už jsem si říkal, hej, víš co, teď už o nás věděl ten šéf ochranky, ten byl ten hlavní a teďka o nás věděl i tenhle, který jako jediný hlídal to dolní patro už. Že ty hráči už byli pryč, už ty španělská ochranka už tam nebyla, už tam nikdo nebyl, jenom on jediný hlídal to patro. A takže jsem si říkal, to už je prostě v klidu teďka, víc, už nás prakticky nemáme co zkazit, jenom přijdeme, projdou okolo na tu večeři, dáme fotku, podepíšeme hlavně tu smlouvu a vypadneme prostě pryč, aby se nás nikdo nevšiml. A zase říkám, víš co, byli jsme hned fakt jako 10 metrů od té restaurace, takže bychom jenom takhle prošli tou restaurací, tam máš hned vedle vchod a byli bychom v klidu. No, no jenže netrvalo dlouho a přiběhli tam ti tři Španělé. Ze začátku, co mě viděli nahoře v tom patře, ti přišli a hnedka prostě na mě přišli s tím, že kdo jsem. Jo a podstatný, tam byl podle mě šéf ochranky barcelonský. Byl to šéf ochranky. Úplně celý. No. Tisková mluvčí. Nebo někdo takový. Někdo takový, nevím, jestli to byla přímo tisková mluvčí, ale byl to... Prostě nějaká vysoce postavená ženská. Je to možný. Nějaký týpek, který taky asi něco dělal s tím. Taky nějaká ochranka. Spíš nějaký asistent toho týpka z té hlavní ochranky, víš? Nebo jo, někdo jo, takový. Jo. A ještě nějaký čtvrtý borec. A to byl někdo z realizačního týmu Stopro. Jo. To byl určitě někdo z realizačního týmu. Nějaký kondiční trenér. Tihle tři plus tady ten, tam přiběhli a úplně na mě prostě suverénně obklíčili mě. Aha. S tím, že kdo jsem, co tam dělám a proč jsem byl na patře z hráči a no, proč jsem ani klepal. No jasný. A tam bylo důležité, že ty si vlastně začal tu storku, že já natačím na YouTube, že jsme tady a oni ti to ani nenechali doříct a hned to jakože nás nezajímá, co děláte. Já jsem vytáhl z kapsy mobil, že ukazuju, že Instagram, že jako víš, jakože, že oni vůbec, dělám na Instagramu a oni, to vůbec, jo, oni vůbec mě nezajímá, že kdo jste vy, jako na mě, že vůbec mě nezajímá, kdo jste vy, mě zajímá, kdo si ty, že si klepal na ty hráče a byl si na tom čtvrtém patře. Já jsem v tu chvíli vlastně nezajímal, protože jsem byl jakoby jenom v tom lobby. Prostě je zajímalo jenom to, kdo byl nahoře. A proč tam byl? A v ten moment jsem věděl, že jsou mrtvý. No jasný. Takže já jsem prostě začal zatloukat, že ne, nebyl jsem tam nahoře. Oni, byl jste nahoře, klepal jste na Suárez, ne? Já nebyl, ne? Ukažte fotky, říkám, že já nemám prostě nic. Což byla blbost, jo? No ale jasný. V ten moment prostě jsem nevěděl. Tak oni, když to mají na kameře, tak víš co, už za toho přijdou, ťukal si na Suáreze. Kdyby řekli, ťukali jste na hráče, tak nevíc. A ťukal si na Suáreze, tak to je úplně jasný. Jo? Takže... jsme nějak mluvili, no a teďka tam přišel zase ten velký, že jo, z té české ochranky a úplně se jako tak divně díval, jakože tak co se děje, víš, co se teda děje, co tady děláte. No a my úplně jsme to zahráli s Pražou, takže ani jeden z nás neumíme moc dobře anglicky a jsme nechtěli říct něco špatně. Jenom jsem žil rok a půl na Zelandu. A oni byli hrozně agresivní, prostě agresivní Španělé, že jo, španělská natura je taková a chápu to. Já taky. Jako. A prostě furt chtěli vědět, kdo jsme, co jsme, toto a tohle. On se jim to snažil furt vysvětlovat. Vlastně on jim vysvětloval ten náš příběh, který jsme si vymysleli. A tím se nás jako snažil bránit ten velký z té české ochranky. A oni furt, že ne, že toto. No a pak mě ukradli telefon. Já jsem teda ještě předtím, než mi ho ukradli, jsem poslal taťkovi fotky. Sice jsem mi předtím posílal tobě, ale to jsem si vůbec neuvědomil. Jsem ještě rychle poslal taťkovi fotky. A proč jsem si říkal, co když mě vezmu mobil, víš co, zahodí rozdupou, prostě cokoliv.
Takže mě vzali telefon a říkám, super, mám tam stejně Face IDčko, ne, a v ten moment to na mě jenom navířili, ne, a swipeli a já úplně, No a teď našel ty fotky, že jo, všecko mi smazal, všechny záběry, co jsem natočil nahoře ve čtvrtým pátým patře, mě prostě smazal z telefonu, všechno, no. I ty fotky mi smazal, všechno. Ale byly fakt chytrý, jim to smazali i iPhone, má totiž tu funkci, že máš naposledy smazané, a oni to smazali i tam a projížděli si i cloud, že jo. Si projde úplně všechno. Takže jo, to ten mladý týpek vlastně z toho realizačního týmu. Tak, no. Tak víš, že to nebylo taky, že má fotky smažuje a zůstanou naposledy smazané, zůstanou na cloudu. Mm. Jo, prostě nic. Jediný, co je teda nenapadlo, projet si konverzace. No, to protože díky kdybys, Bohu, no. No, kdyby si projeli konverzace na mesi, no vlastně stejně by to nesmazalo. Protože já už jsem je měl uložený v tu chvíli, no, takže by to bylo asi jedno. Ale zjistili by, jo, zjistili by to. Víš, jak by to zjistili? Teď mi to napadlo, až mi to nenapadlo, ale teďka až protože oni by to vlastně, jo, oni by to vlastně zjistili tím způsobem, že podívali by se na ten chat, viděli by, že si mě posílal nějaký fotky a chtěli by můj mobil, abych já je smazal. Ten já jsem to poslal taťkovi, že jo? No a tam přesně, a tam už jako nebylo, už nebylo co řešit, ale já si stejně myslím, že kdyby to věděli, že má ty fotky někdo jiný, tak by tě nepustili. By ani jednoho znát. My jsme tam zůstali. Víš, že oni si byli jistý, že hele, byli tam, smazali se všechny fotky, nejsou žádný záznamy, že se to stalo, takže to není uvěřitelný v momentě, kdy mi to budeme někomu říkat. Mm. Ale až teď mi to došlo, tyve, že v momentě vlastně, kdy oni by našli ty konverzace na Messengeru a to, že posílal taťkovi ty fotky, tyve, tak nevím, co by dělali. On projížděl konverzace. Ale na WhatsAppu. Na WhatsAppu, protože ve Španělsku frčí WhatsApp. No jest, tam nefunguje skoro vůbec, jako, no jasně, že jo, ale ne tolik jak WhatsApp. Tam nefunguje Messenger ani normální zprávy. Takže on mě projížděl celý WhatsApp, což byl taky pruser, protože já cestuju po světě a mám tam konverzace s různýma prostě lidma lokálníma a kámošima prostě z různých zemí. Tak oni na mě vyjeli s tím, že si nejsou náhodou prostě z Maroka, ne? No prostě, úplně celou tu storku. Úplně jako, prostě oni, že vy jste z Maroka, kdo jste? Co je vaše pravý jméno? Ale víš, co tam bylo jakoby podstatný? Že on najel na tu konverzaci v tom WhatsAppu, on si otevřel WhatsApp, tam byly konverzace a třeba nevím, pátá, šestá konverzace byla s tím týpkem z Maroka. No, ale to by byla jedna věc, kdyby byla konverzace s týpkem z Maroka. Jenomže nevím, máš tu konverzaci ještě uloženou? Mami. Jenže on mě posílal nějaký přání, že jo? No, to jsem právě teďka chtěl říct, že tam kdyby byla konverzace v angličtině v pohodě, jenomže on posílal, no jasný, ukaž to na kameru. Mohamed a... A on tam posílal, já tam hodím přímo screen. On tam prostě posílal nějaký přání v tom jejich jazyku, kterým jako vůbec není rozumět a v tom moment úplně... Ty vole, vy jste to slovo, který nemůžem říct, aby to nebylo demonetizovaný. Jo, prostě ty, co útočí na lidi a dělají nehezký věci. Jo, no. A úplně si fakt o mě mysleli, že jsem prostě nějaký tenhle ten člověk, což já úplně, že to si děláte srandu, ne, to je to. No a že jo, v ten moment já jsem věděl, že mám u sebe tu kartičku, takže jsem ji pomalinku začínal schovávat, jenže ten velký úplně, že jo, on na mě. No, teď máš tu kartičku, tak jí mu ukáž. Ne. No. Jako to si samozřejmě neřekl, že ne. To si myslel, v hlavě říkal, ne, hlavně to ne. Tak jsem to začal vytahovat, ať Španělé to vzali úplně. Jo, to je fake, to je padělek, ne, toto. No a v ten moment ukradli telefony tobě, že jo? No jasný. Ale jenom tam bych chtěl říct podstatná věc. V momentě, kdy na nás, jakoby, nebo nás osočili z toho, že jsme lidi, kteří chtějí jako něco udělat těm hráčům a no prostě to slovo, který nemůžem říct, tak. V tu chvíli si myslím, že nás to zachránilo. Protože tomu týpkovi z české ochranky to přišlo až tak moc absurdní, protože on věděl, že jsme Češi. No jasně. On prostě věděl, že jsme Češi a mluvili jsme s ním celou dobu česky, že jo, říkali jsme mu informace, já jsem mu ukazoval můj Instagram, že jo, který mám celý v češtině. On prostě věděl, že jsme Češi. Takže v tu chvíli mu to přišlo až tak absurdní, že nemohl, nebo ne, že nemohl, ale přišlo mu to až tak absurdní, že v tu chvíli už nás jakoby doslova bránil. Mm. Víš, že v tu chvíli už nás doslova bránil, protože oni nás osočili z něčeho, o čem byl, ne že přesvědčený, ale on věděl na 100%, že to tak není. A v tu chvíli nás jakoby on začal bránit, což nás vlastně zachránil. Zachránil. Oni to by našli ještě v telefonu, že jo, ty vizitky, který jsi posílal, jako kdyby Albín mobil je vytiskl. K tomu se chci právě ještě dostat, protože oni vzali tvůj mobil, smazali tam všechny fotky a ať si vemu, a že chtějí můj mobil, ne? A já říkám, hele, jakoby já jsem nebyl nahoře, tady byl jsem jenom tady, že já byl jsem tady v lobby, jakože... Já se chtěl vidět, jediný, s kým jsem se fotil, byl Valverde venku, že jo, a oni, jo, tak nám dejte mobil. A já říkám, tak jakoby OK, proč ne, jakoby klidně jim ho dám, stejně tam nic nemám, že jo. No, oni si projíždí mobil a najednou ten jeden je volá a všichni ty Španělé se vyhnou k tomu mobilu. A já říkám,
Co tam našli, to nějaká kámoška, fotka se jim líbí, nebo co tyhle? Já jsem musel trochu odlehčit, ale našli ty vysačky, že jo? A tam prostě bylo Slávě, Lukáš Pražnica, Barcelona, Lukáš Pražnica, football coordinator, úplně ta stejná, prostě úplně stejná slavistická barcelonská, Jakub Paták, Barcelona, Jakub Paták, Slávě, prostě čtyři takhle fotky, přesně ty, který nám Albi posílal, který udělal, že jo, v tom Photoshopu. A já úplně, ty pičo. Já v ten moment jsem to celkem zachránil. Hele, ale v tenhle moment jsem si myslel, že jsme out. Ne, že myslel. Hele, v tuhle chvíli jsem byl 100% přesvědčený, že je konec. Úplně. Takže ne 1%, ani na 0,5% by mě nenapadlo, že z téhle situace vyvázneme takhle. Jo, no. Víš, jakože, já jsem věděl, že nám nemůžu jako... právně nějak nic moc udělat, protože ono to ve finále všechno jako bylo legální, protože nás všude někdo pustil. Tyhle kartičky si můžeš udělat, tam vlastně nebylo jako nic nelegálního, ale stávají se takovýhle věci, které úplně se nedostávají do záznamu, že jo. Jo, prostě byli jsme na hotelu, může skončit v nějakým zadním prostoru a tam už se k tobě nechovají úplně friendly jako na kamerách. Jo? No to ne. A tohle bylo něco, co já jsem si říkal, protože jsem věděl, že právně to v pohodě, ale z téhle situace jsem nebyl úplně takhle, hlubý. Tam bylo zase to, že oni, já jsem řekl, že nám to poslala ta agentura, že jsme to pro tě vytiskli, no, že nám to řekli. Což jim bylo absolutně v ten moment jedno. Ale oni se hrozně báli, že jsme ti, co chtěli ublížit těm hráčům. Jo. A proto si myslím, že nás ani nezatáhli nikam bokem. Kdyby jsme byli jenom takoví ti fanoušci, kteří přišli a vtrhli na hotel, tak nás strašně zmlátí. Jenže oni se báli, že jsme něco víc a v ten moment oni to chtěli řešit přes policajty. A furt to tam řešili. Volejte policii. No, zatím, a ten velký, že on. On věděl, jo, tak já je zaledu na policii a vyřeším to s něma, vy zůstanete tady a chtěl nás pustit. No jasně. Jakoby chtěl, protože bude vědět, že to je absurdní. Jo. A oni, ne, volejte policii. Tak jsme všichni teda nakonec šli, s tím, že oni ještě chtěli můj noťas, že jo, který jsem měl vlastně v té brašně, ten byl vybitej, takže mě ani na něho nekoukali. A všechno, nenapadlo je se podívat na ty podpisy, co jsem měl schovaný u sebe. A vlastně jsme šli za těma policajtama, kteří stáli venku před hotelem, proto hlídali policajti. A těm to přišlo taky úplně absurdní, že ti úplně věci, co se děje, tak nás kontrolovali, protože my jsme jim nechtěli dát občanky. Tak hlavně oni za nima šli s tím pojtem. No, jestli jsme Češi prostě. No, je takhle, že nejsme ani Češi, nebo ty barcelonský za ním šli za policajtama, že nejsme Češi a něco jsme tam udělali. Takže oni vůbec jako neřešili, co jsme tam měli dělat nebo a tak dále. Oni jenom řešili to, jestli jsme Češi. A jestli nechcem tam prostě dát něco, co by mohlo udělat bumbác. Jo, a v ten moment těm policajtům prostě to bylo jasný. Oni věděli, že jsme Češi, hlavně si proklepli naše jména. My jsme jim dali údaje, proklepli si naše jména. A my jsme v tu chvíli ani neměli prostě důvod jako těm policajtům už hát, protože oni vlastně ani vůbec neřešili to, proč jsme tam byli. Oni jenom řešili tu část, že jestli jsme jim nechtěli něco udělat. Jo, prostě tak... oni vlastně nechápali pořádně ti policajti, nechápali. Že oni byli prostě kazečtí policajti. No. A víš co, podívali se trestní rejstřík čistý, nedělají, prostě, takže jako v klidu. Řekli to, ten velký to řekl těm Španělům, že jsme v pohodě, že jsme Češi, že to bylo nedorozumění, ať je Španěl úplně furt agresivní, ať už tam nechodíme, že tam nemáme co dělat. Já bych se jenom vrátil zpátky k tomu, dva důležitý pointy v tomhle videu. První point byla ta kartička. Druhý point byla ta konverzace na WhatsAppu. Jo. A tam vlastně si vem, že my jsme samozřejmě tam jim nechtěli nic udělat a tak dále, ale v momentě, kdy vem si, že reálně tam mohl být někdo, kdo si oni mysleli, víš, jakože někdo by těm hráčům reálně mohl něco udělat. Nebo komu je prostě šibne v hlavě, víš co. No jasně, úplně ti přepne. A tam my jsme reálně se dostali do pozice, kdy se těm hráčům, prostě byla kartička, pípneš, otevře si ti pokoj. Jakýkoliv hráče, jakýkoliv dveře. Ty mohle takhle pípnout, jít mezi mu, otevřít dveře, něco mu udělat, zavřít a nikdo by to neviděl. Hlavně neviděl a ty si mohlo se prostě utíct, jo. A tohle je point, kvůli kterým jsem zmiňoval tu kartičku, protože jedna věc, co jsme udělali my, jo, prostě to jakoby... Já jsem se tam dostal crazy. Tak, že jsem si vymýšlel věci a oni mě všude pouštěli. Já jsem nikde se nevloupal, nešel jsem zákazem. Mě prostě všude jsem se dostal tak, že mi to někdo řekl. Přesně. Jo. A fakt tak primitivně, my jsme si ty kartičky jsme si vytiskli v ten den a stejně, víš, volali jsme si na telefonu, kde to si kdokoliv jiný může zavolat. To bylo hrozně primitivní, to nebylo vůbec profesionální, nebylo to ani nějak extra promyšlení, to nebylo. Vůbec ne. Víš, jakože, a stejně jsme se tam dostali. A teďka si vemte,
co se mohlo stát v momentě, kdyby se tam dostal úplně někdo jiný. Jo? Kdyby se tam nedostal někdo, kdo chce od těch hráčů fotku, nebo video, nebo podpis, jo? Kdo je hotový prostě úplně jako, mohl jsem prostě si pípnout a udělat cokoliv, jak mě otevřel svůj hrec, mohl jsem mu prostě pobodat, jo? No jasně, no jasně. Víš, kdo by zjistil, že to má nikdo neprohledával, když jsi šel domů? Jak? No právě, ty si mohl si mít prostě nůž jakoby v kapse. Já jsem mohl mít u svoje pistol. No jasně. A nikdo by nic nezjistil. Takže v tomhle jakoby... Je to šílený. Je to šílený, jak prostě, takovýhle hvězdy jsou tak extrémně chráněný. Tam fakt bylo, já nevím, třeba 15 lidí z ochranky. Jako. No ale extrémně chráněný a přemě chráněný. No jasný, extrémně jako, chráněný, ale i tak se tam může dostat takýmhle způsobem. Tak si vemte, jakože co se reálně mohlo prostě stát. No, že jako tohle jako fakt není sranda. A ze začátku jsme to dělali s tím, dáme fotku, bude dobrý, uděláme si hustý video. Prostě to nikdo neudělal. Reálně tohle video nikdo na světě neudělal. Ne, já si myslím, že jsem byl v takové pozici, ve které fakt nikdo nebyl. Mm-hmm. A nebo, no... Naprosto, jestli najdete nějaký takovýhle podobný video, tak nám ho pošlete. My jsme našli jedno, ale to bylo v lobby a tam fakt přišli hráči a jak se jmenovali ty youtubeři? Yes Theory. Tak oni přišli za Johnem Terrym, myslím, a chytli od něj podpis, ale to bylo... Jo, ale hned vyhodili. Přesně, oni tam byli třeba 10 sekund, oni ani ne, oni prostě došli, dostali od něj podpis a vypadli hned ven, že jo. Vypadli hned ven, ale v téhle pozici, v jaký jsme vlastně byli, tak tam to jako reálně, buď to někdo na světě už udělal, ale není to zdokumentovaný, ale minimálně, co je z dokumentovaných věcí, tak to nikdo na světě jako neudělal. Nikdo. Takže vlastně, a to byl jako ten point. V takovém rozsahu, že prostě já jsem, že tam u Rakitiče na pokoji se hrála prostě FIFA turnaj a já jsem úplně v pohodě mohl jít prostě a jít si zahrát. No jasně. A tímhle to jako začalo. Udělat něco prostě hustýho, udělat něco crazy, prostě je to Barcelona, kdy je tady sakra Barcelona v Praze, jo. Takže říkám, udělat něco prostě crazy, tím to jako začalo, tuhle myšlenkou. Ale potom ono to vlastně, já až potom jsem si uvědomil, já jsem si během toho to neuvědomil, ale až večer, když jsme to řešili, tak jsem si úplně uvědomil, co všechno se mohlo stát. Díky tomuhle videu vidíte, že se může stát úplně cokoliv. A to, že to nikdo před náma na světě neudělal, neznamená, že se to nemůže udělat. Jo, to je přesně to, že někdo se něco stane, tak se to může udělat. Ale tohle reálně jako, že se nikde nestalo, nebo neměli jsme inspiraci, by se někde stalo a stejně se to jakoby udělalo, dostalo se tam. Ale na druhou stranu i prostě ten point, že když víš, fakt oni, reálně koho by napadlo, že tam někdo jako může dostat a něco tam může dát, víš. Takže to bylo tak jako jednoduchý svým způsobem, že až je to jakoby trošku děsivý a tímhle videem vlastně chceme i upozornit na to, že určitě ta ochrana a všechno je dobrá a určitě ve světě oni jsou hodně chráněný, ale furt tam jsou mezery. A tohle video vlastně vydáváme, nebo to tady říkám v tomhle videu i kvůli tomu, aby to nebylo, aby se to příště nestalo. Aby někde jinde na světě se nestal nějaký podobný problém, kdy prostě pak si řeknete, ty vole, ono se tomu dalo nějak zabránit. A tohle je vlastně ten point, i proč tohle video nakonec jako dáváme ven, aby se prostě tomuhle zamezilo, aby to viděli lidi, kteří to potřebují vidět. A kromě samozřejmě vás, který z toho máte dobrou story, tak aby to viděli i lidi, kteří se starají o ochranu, taky. A nemusí to být fotbalisti, to může být zpěváci, jakýkoliv známý lidi. Jo, prostě, aby se jim nestalo to, co se stalo Johnu Lennonovi. Prostě bez vtipu, jako teďka, to myslím úplně vážně. S podobnými situacemi si zkrátka není radno zahrávat. My jsme šli do velkého risku, nakonec to vyšlo, ale naše reálná šance byly tak 2% a měli jsme z velké části i štěstí. V žádném případě ale nikomu nedoporučujeme, aby něco podobného zkoušeli. Zvlášť po tomhle videu bude u příštího týmu, který přijede ochrana, ještě větší, že přestože jsme ukázali slabinu v organizaci lidských bytostí, které přirozeně chyby dělají, tak se předejde mnohem většímu problému v budoucnu. Abychom ale tohle video nekončili negativně a smutně, tak jako úplnou třešničku jsem se další den dostal na hřiště a stál jsem jenom pár metrů od Messiho a dalších hvězd. Tohle byl reálně jeden z těch úplně nejlepších momentů. Zkrátka Liga mistrů, největší soutěž na světě a já jsem měl tu možnost stát na jednom hřišti s Messim, když celým stadionem hrála znělka Ligy mistrů. Je něco víc? Dokážete si představit lepší moment? Pro mě to bylo
naprosto nepopsatelný. Ještě ten pocit, když hráči nastupovali a Messi šel přímo naproti mě, jen pár metrů a koukal se samozřejmě tím směrem, protože já jsem stál přímo tím směrem, kudy šli. Zkrátka neskutečné emoce a pro mě splněný sen. Jo a mimochodem, o poločas jsem sešel ke střídačce Barcelony, kde byl Dembele, tak jsem potkal dalšího hráče a hodil fotku ještě s ním. Pamatujte tedy, že všechno je možný. Úplně všechno. Ať si do hlavy dáte jakýkoliv sen, můžete ho splnit, ale nezapomínejte ani na morální hodnoty a pokoru, protože ta je při celé cestě velice důležitá.